naší iniciativou Slovo studentů jsme připravili fyzickou petici, kterou podepsalo za 4 dny 17 000 lidí. Kde se teď nachází ta petice? Na ministerstvu školství a od čtvrtka. A máte nějakou zpětnou vazbu? Nemáme vůbec žádnou. Takže máte pocit, že nejvíc vyčítáte tu situaci, která se teď děje okolo maturit panu ministrovi Plagovi, nebo zase byste to definoval malinko jinak? Já bych řekl, že spíš celému ministerstvu školství, nejenom panu Plagovi, ten má v dnešní době určitě spoustu práce, ale ta komunikace ministerstva školství s námi není úplně dobrá. Stav školství a vlastně situace teď kolem maturit a kolem přijímacích zkoušek je skutečně, řekl bych, zatím velmi nepřehledná. A já se nedivím některým studentům a některým organizacím, které vlastně píší panu ministrovi, které se o to zajímají, které podepisují petice. Chápu na druhou stranu zase, že studenti, kteří někde pomáhali, kteří se snažili tuto situaci překonat tím, že pracovali pro seniory nebo šily roušky, tak asi neměli čas se učit a maturita, která je čeká, nebo i přijímací zkoušky, které je čekají, tak v nich vyvolává právě pocit nejistoty a strachu. Píšou nám opravdu velké množství studentů, že nejsou informovaní ze svých škol, že nevědí vůbec nic, nevědí ani termíny svých praktických maturit. Chtěli bychom dosáhnout úředních maturit a zrušení jednotné přijímací zkoušky k těm maturitám, tam bych to chtěl asi jako na Slovensku, ten slovenský model, protože ten mi přijde nejvíc spravedlivý v dnešní době, protože pan ministr Plaga nás informoval, že k maturitní zkoušce jsou připuštěni všichni, kteří se k ní přihlásili, což si myslím, že není úplně spravedlivé, vzhledem k tomu, že spousta studentů může mít pětky v pololetí a stejně se k té maturitě dostanou. Všechno to, co se tady kolem odehrává, je dobře, protože to vyprovokuje nejenom ministerstvo školství, ale i pedagogy, odborníky, aby se tím zabývali a aby nějakým způsobem školám pomohli. Je to záležitost naší budoucnosti, týká se to vlastně budoucích inteligentů, budoucích lidí, kteří budou pracovat pro blaho republiky, takže je jenom dobře, aby se to vyřešilo brzy a aby se to vyřešilo ke spokojenosti obou stran. Máme na Facebooku skupinu, která má přes 10 000 fanoušků. Na Instagramu máme účet s 3 000 fanoušky a 95% si myslím, že by chtěli ty úřední maturity. S tou možností, že by si mohli pak některé ty známky opravit nebo tu maturitu fakt opravdu složit, ale jenom z některých předmětů. Většinou z českého jazyka, anglického jazyka, prostě z té státní části.